skurvený ráno, zapálím cigáro, udělám kafe, v posteli sám, tak nikdo neblafe. Tenhle ten život, fakt me alot, radši bych zůstal spát. Vytmej stvrklej chobot. Život je nice, nice, že si slice, kdy dřeš jak píča, abys naplnil špajs. Život je cool, cool jako hůl, co do krku narve tě kde jakej vůl. Ale jsem rád, že nemám místo pera vulvu, to bych měl tendenci rozjet to v kadenci, kdy transformace WF girl je ta top way, to enjoy travel all day. A co ta bitch, co ta teď dělá? Hnula si s krkem, když hrála si s brkem. Brkem tím ohyzným, starým a svraštělým, aby si koupila letenky na Bali, kde jí pak za Gucci nasere do tlamy. To je ten život, když nechceš už dřít, máš fajn živůtek a vedle slizký kokůtek, natržený koutek z těch jeho choutek. Je to výhra nebo ne? Pokud tě tvůj život sere, můžeš strkat do prdele různé věci pro odběratele. Založit si OFko, je jedno jestli borec či čubina, stačí jen dělat ze sebe úplnýho debila, co do tlamy si nasere, nebo si to odsere uprostřed gangu starých klád. Aspoň chvíli tě bude mít někdo rád. Svět je plný hovat, hovat, co řadí se mezi lidský odpad. Každej si rád zaplatí za poddajnou matraci, do který se může posrat, pochcat, cákat, kdákat, flákat. Buď budeš otrok společnosti,